Strana čtyři, prázdný kruh, cvičení 5. Přečteme zadání. Přečti a vymaluj. Přečteme si větu, podle které budeme malovat. Vymaluj tři pařezy a jeden strom. Takže jdeme na to. Vezmeme si asi hnědou pastelku a budeme vymalovávat pařezy. První pařez, druhý pařez, dva a ještě jeden. Tři pařezy, hnědou si nechám a začnu odleva vymalovávat stromy. Takže hnědej kmen a vyměním to za zelený a zelený strom. Vymaloval jsem tři pařezy, a jeden strom.